Já jsem velice rád a mám radost z toho, že naše pozvání přijali Tomáš a Jana. Ahoj, vítám vás tady. Ahoj. A Tomáš už tady byl hostem asi před dvěmi, dvěmi lety. Tenkrát byl sám, takže nastala změna v tvém životě. Hmm. <laughs> Je to tak, krásná změna. A ty vlastně. Nebo vlastně dneska už oba dva používáte naše výrobky. A mohli byste to říct divákům, posluchačům, jak jste se dostali k Bevit, Tomáš, Jenička, jak, jak, jak to osud zařídil, že, že jsme se propojili navzájem? Tak já si začnu. Já jsem se k tomu Bevitu dostal dříve. Je to vlastně nějaké čtyři roky dozadu, bych tak typoval, kdy vlastně, uh, jsem přijel do, do Myslíku nebo do za tebou. Mm. A tam jsem vlastně poznal tvoji osobnost, tvůj charakter. A vlastně jsem o tom Bevitu pořádně ani nevěděl. Mm. A ve chvíli, kdy, kdy jsem tě jako více poznal, tak jsem zjistil, že, že tady tou cestou jako chci jít, protože máš jako krásnou filozofii toho, jakou cestou jako směřuješ. A ten Bevit, to je taková třešnička, jako to je mm. ten adhera. Já jsem z toho úplně nadšený, že? Teďka už si dokážu představit to, kdy celá moje domácnost bude jenom bevit, bude jenom přírodní a těším se na to. A jsem rád, že teďka ty produkty máte takové, jaké máte, a že to pořád přibývá a že už to pomalu nestíhám ani sledovat. Shodou <laughs> okolností, protože se zabýváte terapiemi a děláte i školení, jsem z minule soboty nebo neděli to bylo neděle ne, neděle jsem absolventem i já sám vašeho hmm. vašeho kurzu vašeho vzdělávacího systému v, v Access Mars to můžeme potom taky taky zmínit a vlastně jsem si uvědomil já bydlím na té Králově hoře na Myslíku a Lhotka kde jste vy jste jste pode, pode mnou takže <laughs> takže jsme se přiblížili i, i co se týče vzdálenosti na no Janíčka, tak potom k tomu nějak vplula, nebo jak mm. tam to proběhlo? Já jsem celkově minulý rok měla takový zajímavý mm. a přirovnala bych to k takové úplně změně uh, té osobnosti, že to, kde jsem se tvářila, že jsem to já, ale přitom to vůbec moje nebylo, tak jsem to žila a najednou ten život přestal pro mě fungovat takže všechno, co mě bavilo do té doby, tak najednou jsem zjistila, teď to jako není to moje ze srdíčka, co chci dělat a co to teda je. A takhle jsem začala hledat teda i partnera a partnerství už jako bez toho ega víc tím srdcem. Ty to dokonce tam říkala, že jsi měla nějaký, nějaký postup nebo na ano, toho partnera, že jsi měla nějaký seznam. Kdy jsi, jsi, jsi jo. Kdy jsi, Kdy jsi měla napsaný jako dlouhý seznam, jaký by ten partner měl být, protože jako některé techniky to radí. Jo, jo. A když takový partner, právě bývalý partner přišel, tak to nebylo vůbec ono. Takže, jo. takže pak už jsem to přetransformovala spíš tou metodou s Access Bars, Aha. kdy už jako jsem najednou věděla, jak na to, jo. ale celkově k jsem se vlastně dostala, jak jsem chodila na různé masáže a terapie, tak vlastně lidé pořád používali nějaké esence, tehdy to ještě úplně nebyl Bevit a nikdo mi nebyl schopný o tom nic moc jako vysvětlit a já ráda používám věci, když jim rozumím a když vím proč, jak, na co, jak to působí v mém těle. A když mi jenom někdo řekne, jo, tohle je fajn, to používej, tak to ještě jako já nemám pevnou vůli, když nevím proč. Ja, Máš tu důvěru v to prostě. Hm. Jo, takže jsem si jako pokladala otázku, kdo mi vysvětlí jako esenciální oleje, už jsem i, myslím, jednu paní o to žádala a stejně jsem nedostala tu uspokojivou odpověď a pak, když jsem přijela k Tomikovi a ke klukům domů, tak jsem zjistila, že tam je to úplně jako všude, yeah. <laughs> úplně všude a tak jsem se jako smála, že říkám jo, tak tady mi to asi bude vysvětleno. <laughs> a Tomík už potom mi dával vlastně ty informace a, a já jsem se proto velice rychle nadchla, protože se zdravou životní, životosprávou prostě mm. už mm. taky žiju tak 6 let, se tomu věnuju a, a tohle to tak krásně doplnilo a vůbec ještě pořád jsem měla před tím rokem takový i dost chemický život, mm. že jsem měla i ty chemické přípravky a teďka už cítím tu vůni těch bylinek a už mě to vůbec do toho nepouští, takže se díky toho hodně změnilo, no. Já vlastně, když jsem, když jsem přijel k Janíčce na domeček, a viděl jsem tu chemii, kterou tam jako ještě má a to už si myslela, že už tam žádnou nemá. Já a jsem tím, to vyhazila to... ještě než přijel, říkám, to by se to jako by nelíbilo, to vyhodím, vyhodím, vyhodím. Tak jsem, tak mi to jako s láskou povyhazoval, <laughs> protože já v tom prostředí, kde je ta chemie, já už tam ani jako nemůžu, nemůžu být, mě už to tam jako nepouští, já hmm. jsem tak citlivý na to. že jsem to všechno prostě povyhazoval a zůstaly tam jenom jako přírodní věci. A já. <laughs> a Janička. <laughs> Ale tu zkušenost mám od více, více lidí, že jakmile se seznámili s určitými postoji, principy, myšlenkami, tak pak v nějakém okamžiku řekli, tady tu kosmetiku už nechci, toto to už nechci jíst. A, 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 a pak se může stát i takhle, už ani nechci žít, to co, to co ty říkáš, že odpadly nějaké slupky a najednou ten, ty staré přístupy, postoje už nevyhovovaly. A, takže, a můžete říct trošku, protože já jsem absolventem teďkom a vím, že i v průběhu toho to, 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 to Access Bars používáte esenciální oleje, či Můžete říct pár slov o tom, čemu se věnujete? Tak tím, že Janička vlastně dělá bary dohromady 6 let, nebo je to teďka 6 rokem, tak si myslím, že bych měl teďka předat slovo, yeah. protože v tom je trošku zběhlejší. Mm. No. <laughs> Myslím, že to je vlastně jedna z věcí, které mě navedly i na to být sama sebou jak se i tato přednáška jmenuje, protože vlastně být ve svém životě sama sebou nebo sám sebou je to za mě nejdůležitější, protože pak už cokoliv, ať už je to práce, která spoustu lidí nebaví, tak najednou nás může bavit, protože je to ta naše práce. Takže tady k tomu všemu mě vedli Bársy, už vlastně před šesti lety jsem byla já na svém kurzu, vůbec nic jsem o tom nevěděla, ale nějakým způsobem mě to tam zavedlo. A pak jsem Barsi, je to taková vlastně jemná dotyková metoda hlavy, kde se uvolňují různé programy a právě já vždycky říkám, že se odlupují takové slupky a vrstvy těch lží a polopravd, které jsme si o sobě mysleli nebo ostatní si o nás mysleli a my jsme tomu uvěřili a ztratí se tam ta naše jako duše, to pravé já. A jakmile já jsem se takhle barsovala kdysi jenom s kamarádkou navzájem a v takových těžkých životních situacích, když už jsem nevěděla kudy kam, tak si pomohli. No ale po pěti letech nebo po čtyřech jsem začala ty barsy dávat takhle jako rodině a i třeba klientům zbývalé práce a zjistila jsem, že to je pro ně jako velice ulevující v psychice? Kdy jestli nějací poslukači možná neznají tu metodu, kdybyste bez stručnosti mohla říct, jak to probíhá, ty Barsy? Uh -huh. Uh -huh. Ja. Tak Bars ošetření uh, probíhá nebo my to tak děláme, že na začátku je čas na terapii, na coaching, jakékoliv promluvení si společné, ale access bars je přímo už jenom na lehátku, kdy člověk lehne, velice často usne. Je to příjemná relaxace, kdy tělo se uvolní takovým způsobem, jaký já jsem nikdy v životě neznala a měla jsem docela problémy se spánkem, tak po barsech už se tohle velice často lidem neděje to tělo se naučí odpočívat a my na vlasech jemně ze zadu na hlavě držíme různé body, jejich dohromady 32 a těmi body vlastně proudí potom já bych řekla energie, ale vlastně stimuluje to náš mozek tak, že si vyhodí ze svých myšlenek všechno, co nepotřebuje, co je těžké, co mu stěžuje život. Jo, velice no. často máme malé sebevědomí, kritika v sobě, že se furt jenom kritizujeme, nepodporujeme a tohle všechno se v průběhu toho vymazává a člověk se pak, jako kdyby probudí nebo ten odpočinutý je úplně zresetovaný. Je to takový, je to takový nový start, no. Já si sám vybavuju, když jsem u Tomáše byl poprvé, je, už je to pár měsíců, ne? Nebo tak čtyři měsíce čtyři, čtyři měsíce. A zrovna jsme řešili takové sousedské spory s jednou firmou a já jsem měl za sebou několik dní, že jsem prostě t, to téma jsem měl v hlavě a možná jsem byl trošku takový blok se tam vytvořil a jak, jakmile jsme prošli tou hodinkou, tak tak to bylo úplně osvo, osvobozující vlastně, že? Dotkli jsme se toho ticha společně a já jsem viděl, jak jsme se pak bavili, tak vlastně i ta řeč se zrychlila vlastně, protože se ta mysl se uvolnila najednou, to, co tam bylo zaseknuté, zmizlo a, a, a vlastně přesto, že jsem... Tenkrát nevěděl, jak to řešit, a přišel jsem domů a do rána jsem psal vlastně přesně postup, jak jak postupovat dál tenkrát. Jo? Takže pro mě to bylo velice podnětné a posunulo mě to dál v ten, v ten, v ten moment. Já taky ráda říkám, že vlastně. Někdy v tom životě uh, máme takové klapky na očích, jak uh, když se dává konium, A pak nevidíme jako ty možnosti doprava, doleva, ale třeba máme naučenou jenom jednu možnost a proto se cyklíme v některých situacích a nevíme, jak z toho vystoupit. A ty bársy už po prvním sezení ty klapky vlastně sundají. A my vidíme, že kolem nás je jako fakt tisíce možností a můžeme si jenom vybrat. A vybrat si to nejlepší jako pro nás ze srdce. No. No, no. Trošku tam cítím i ten princip, který máme v názvu be, it, be with it, být s tím, být sám sebou, být se svým srdcem, být s tím tvůrčím principem v nás. Mm. Můžu to tak říct? do mm. dal, dal, dal. Asi, mm. asi, asi, Asi jo. No mě rozhodně to přivedlo i na tu duchovní cestu, nebo na to pracovat se sebou a přemýšlet nad tím životem úplně, tru... respektive nepřemýšlet nad mm. životem, ale cítit život, žít život mm. a vypnout tu mysl od těch zatěžkávajících myšlenek velice často. Mm. Já jsem se vlastně dostal k Barsům poprvé v prosinci, když jsem poznal Janičku. A hnedka první Bars, který jsem dostal, tak úplně otočil můj mindset mm. a začal jsem sám sebe dávat poprvé v životě na první místo. Do té doby já jsem šel programy někoho jiného, mého okolí, kdy vlastně si sami sebe neváží a všechno dělají pro ty druhé na úkor sebe. Mm. A já jsem to vlastně po jednom barsu byl schopný změnit. Wow. Tak jsem hnedka, hnedka, jsem věděl, že tohle nechci jenom jako se naučit, abych to mohl jako dávat svým klientům, ale abych je to rovnou mohl učit, aby oni vlastně to mohli dávat zase dál. Že tohle je tak jako úžasná technika a ještě když se to propojí vlastně jako s těma esenciálníma olejema, třeba když klienti si řeší jako různá témata, jo? nejsou třeba napojeni na svoji intuici nebo mají problém na těle, cokoliv. Tak tím, že mám doma nějakých 120 olejů, většinou jsou to směsi, tak mám jim jako co nabídnout přímo k tomu báru, že už si to jako nacítím a podle toho potom už si to jako dávám na ty prsty a už podle toho už to tam jako skládám. No. Já se sem tam setkávám, že, že hodně, že e zákazníků v Bevit převládají ženy. Přece jenom je to téma, kdy esenciální oleje možná trošku víc přitahují ženy. A někdy tam vznikne i v tom partnerství nebo manželství rozpor. Žena to přijde, přinese domů a manželovi to nevoní. Tak to není váš vaš případ. Tady vy, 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 v tomto směru spolupracujete. Dokonce nedávno jsem viděl takový obrázek na internetu a to bylo, že tam někdo bouchá byl to muž, který boucha ve sklepě zavřený za dveřma a komentář tam byl: Tak to musí dopadnout každý muž, který si myslí, že žena má málo esenciálních olejů. <laughs> <laughs> Takže to není taky váš případ, to ani, Ty ne. Ty, ty samých sami, sami máš uh, hodně. <laughs> Skvěle. takže vy jste si vytvořili systém, že lidé, nabízíte tu možnost lidem naučit tady tu, tady tu techniku. A zároveň jako těm lidem nabízím i tu práci s těma esenciálníma olejema, jo? že to není jenom o těch barsech, ale že tam mají vždycky umět možnost, buď si zavolat nebo přijít na terapii vyloženě, rozebrat aromaterapii. Mhm. Jako, nikde jsem jako aromaterapii takhle nestudoval oficiálně. Mm -hmm. Mám jako z knížek načteno, koupil jsem si kurz u v zázraky duše, který jsem jako dělal online, mm. abych si to nastudoval sám pro sebe a abych to mohl zase jako přenášet dalším no, ale lidem. Ten olejček, když máš nějakou klienta, ho vybíráš ty nebo ho společně vyberete nebo čím se řídíš, jak, jak, jak to probíhá? Hmm, řídím se tím vnitřním principem yeah. a nechávám to jako vždycky intuitivně. Někdy to nechám na klientovi, ať si vybere. Yeah. Kdy cítím, že klient hodně nerozhodnej, ani se yeah. ho neptám, rovnou, yeah. <laughs> rovnou to tam nastavím yeah. podle sebe. A takhle vlastně vyrábím i, i parfémy i na míru pro lidi, yeah. že třeba mi pošlou fotku a já si vlastně z té fotky nacítím, v jakém stavu ten člověk je a podle toho intuitivně yeah. to tvořím. Dokážu si představit, že by dávalo i smysl, že jak vlastně ten člověk skončí to sezení a najednou se mu otevře nějaké nové téma, tak on by ten olejček mohl používat potom i dál, že by, že by udržoval toto to vědomí nebo ty ty myšlenky tím dáným směrem. To vlastně většina, většina našich klientů už jsou pod námi jako registrovaní v Bavida, už to používají ty oleje, protože já k tomu vlastně potom vedu. Ať většina klientů jsou totiž hodně odpojení. Od, od zdroje a od přírody. A to je jako takový hlavní problém, kdy vznikají ty deprese a ty psychické problémy, že oni jsou úplně odpojení od té přírody, sami od sebe Aha. a neví, jak z toho ven. A ta příroda, to je, to je ten základ, když se napojíme zpátky, zpátky na přírodu, tak pak už to jde tak nějak jako samo. Já velice často mám ženy právě na terapiích a ty esenciální olejčky, které jsem si intuitivně vybavila hned, vlastně na začátku, když jsem si tak vybavovala tu svoji pracovnu, tak a jsou nejoblíbenější, tak je to sebevědomí, confidence, sebeláska, anebo antis, antistress. A je, je. Takže tohle tady k té metodě tak hodně sedí a vlastně se to tak doplňuje a podporuje to ty lidi. I ten bars vlastně funguje ještě tři týdny poté po té masáži. Já vím, že vy jste vytvořili takovou komunitu, jsou tam další další přátelé a e, že vlastně je tam i to téma, že bevičříte nejenom na nějakém setkání, ale jsou aktivní i na, na Instagramu nebo na těch sociálních sítích. E, či takhle se ta komunita rozrůstá? Jako v tomhle vidím velký smysl, když už používám sociální sítě, tak ať je používám fakt za tím účelem m, vzdělat, vzdělat to, to okolí, je. dát jim ty informace, ať, protože když bude jako společnost zdravá, tak tím pádem můžeme lépe jako růst i my, máme ty lepší podmínky potom, takže k tomu to hlavně používám, no. Proto jsme vytvořili tu komunitu, která se zatím tolik neschází, tak jak bych jako si žádal, je. ale potkáváme se aspoň jako přes přes ten Instagram, přes ten Facebook, kdy, kdy si sdílíme různé informace a většina z nich z té komunity vlastně ten Bevit používá. A je to je to úžasné. Už teďka vlastně i ta kosmetika, teďka ty zubní pasty, to je perfektní. <laughs> <laughs> spěle, stíhle, ty jsi vlastně ještě tvým zázemím bylo taky ma masérství, že jsi, že jsi dělal ma masáže. Já jsem vlastně masíroval zhruba nějakých 6-7 let, bych tak typoval. A neměl jsem, jo, klienti jako odcházeli vždycky spokojení, ale až ve chvíli, kdy jsem začal barsovat, tak vidím, že ty změny dělají fakt jako do hloubky, že se jim mění to jádro, že se dostávají hodně, hodně do sebe. A když jsem dělal jenom ty klasické, klasické sportovní masáže, tak ono to je super se postarat o to tělo, ale úplně to neřeší jako tu, tu, příčinu. Tak v tom vidím jako velký potenciál rozjet si ty access bars a propojit to s tou aromaterapií, která vlastně propojuje s tou přírodou. A ještě si vybavuju, to mě taky oslovilo, že si cvičil v Karviné, v parku jogu a lidé se k tobě přidávali a že taky tam vznikla velká, velká komunita kolem, kolem tebe. Ta komunita naštěstí jako pokračuje. Já Aha. jsem v, v, roce 2017, 2018 jsem začal v Karviné cvičit jogu a bylo to s dobrovolným vstupným. Počítal jsem, že tam přijde třeba 80 lidí zacvičit. Nakonec to některé dny dopadlo tak, že tam bylo třeba v době, kdy byl covid, tak tam bylo 100 lidí. Uh -huh. <laughs> to byla jako fakt velká akce a krásně se to jako, krásně se to rozjelo a kamarád, který pokračuje, uh -huh. tak tak pokračuje, vzal to, že zlo za mě a vidím vždycky na Facebooku ty fotky, tak mi to dělá radost, že, že to tam jako nechátra, že to tam krásně jako roste a tvoří se tam ti lidé, kteří na sobě nějakým způsobem pracují a starají se o ty svoje dušičky a o ty svoje těla. Jaké máte plány na příští měsíce, roky nebo? No my jsme už, už plánovali a naplánovali jsme v příštím roce spoustu akcí už dopředu. Ale vlastně jsme si uvědomili, že i ten, i ten, život, i to, jak máme třeba bevit všude v domácnosti, víme, jak ho používat. A někdy, někdy si lidé myslí, že to je jenom o esenciálních olejích, ale já prostě úplně miluju z a všechny tady tyhle věci do kuchyně, takže hmm. pro každou ženu tohle je podle mě úplně poklad, tak vlastně máme naplánované i, i pobyty a, a to je taky jako fajn vlastně ukázat ten denní režim, jak se to dá použít a mít to sebou. Já myslím, že je vlastně inspirativní, že žijete i v přírodě, čili <hým> lidi přijdou, vidí domeček, vidí zahrádku, les za, les za domkem trošku, takže je to, je to něco, co není pořád běžné úplně, že tady, tady v tomto směru. Co to, to se týče ještě těch plánů, tak bych asi dodal to, že vlastně plány se odvíjí podle toho, jak roste bevit, protože to máme jako hodně s tím bevitem spojené. Teďka třeba ceremoniální kakao z bevitu je úplně jako úžasné. Hmm. A teďka na pobytu jsme měli kakavou ceremonii, kterou, kterou jsem vedl s Janíčkou a s dalšíma dvěma kamarádama. Hmm a měli jsme to Spirit Cream, kakao. Poprvé dal jsem tomu důvěru, že rovnou do toho jako půjdu. Bez, bez otestování předeme. Bez otestování, j ale jako cítil jsem, že, to, že si to můžu dovolit. Yeah. Tak vám jako věřím a yeah. je. to jako úžasné. A návštěvníci si jako chválili, byli, byli nadšení a já taky. Takže mm -hmm. i podle toho, jak vlastně chodit, přicházíte s novýma výrobkama, tak mm -hmm. podle toho i se mění ty naše plány, že tvoříme nové akce, kakaové ceremonie, pobyty pro lidi, kde ukazujeme lidem ty možnosti, jaké tady, jaké tady jsou k tomu návratu. Já jinak já se tak po očku za, za když jsem dělal bojové umění, bojové sporty, takže Tomášův bratr je David je prostě jeden z nejlepších bojovníků MMA v, v Česku a vím, že jak to už je snad rok, že byl ho, hodně, hodně pomlácený z, z, jednoho toho zápasu, takže on, má, on taky používá naše, naše výrobky. No nejvíc je nadšený asi teď se šedesátky, z z Carbon elixíru. Hmm. To vlastně, když si vzal dva dny po zápase a měl úplně nateklej ten obličej, když jsem ho ani nepoznal, hmm. tak on do dvou dnů, do tří dnů byl úplně jak, jak novej, bez, bez škrabance, hmm. bez otoku. Takže jako je, z toho, je z toho nadšený, z toho karbonelixíru. Mnozí odborníci říkají, že ta C60, ta molekula C60 je největší objev v dějinách lidstva v oblasti dlouhověkosti, ale je to spojeno s tou regenerací, s tou obnovou. Tak David, on má tu přezdívku růžový partner, pa, růžový panter. Pa, panter, panter, mm. <laughs> takže <laughs> partner je tak, <laughs> <laughs> takže eh, možná, eh, možná ho, ale ty máš, ty máš tu, taky si dělal judo, vlastně i to MMA, že, takže i to, taky v tomto směru máš zkušenosti. Já jsem vlastně do nějakých 18 let dělal judo a potom jsem přesedlal na, na MMA, na zápasení v kleci, hmm. protože tak nějak jak jsem žil ty programy toho, toho, okolí a pořád jsem se chtěl jenom jako zalíbit těm ostatním a aby mi jako plácali na rameno a že jsem dobrý. A tak chtěl jsem se tím jako živit a potom jsem pochopil, že, že, to není úplně moje cesta, tak jsem se tak nějak jako začal zajímat více o tělo, o masáže a teďka jsem se v tom, v tom co dělám, našel a cítím, že to je, to je ta cesta. Skvělé, já to taky přeju každému, že cítím, že mě to osud umožnil taky dělat něco, co mě baví, co dává smysl, co cítím, že jsem ve správném čas, čase na správném místě. Vůbec nepřemýšlím, že bych něco měnil, nebo prostě je to žití ze srdce, jak Janíčka říkala. A ani na paratě nějaká zkušenost, když se podíváš zpětně právě s esenciálními oleji nebo s nějakým výrobkem, kdy to někoho podpořilo nebo byl spokojený, vybavíš si něco? Ty jo, toho je tolik. <laughs> Tak, nevím co vybrat, no. Jako nejvíc asi uh, pro mě byla i taková vlastně zkušenost s tím Antis, hmm. na ten antistres, protože se vlastně už 6 let věnuju psychice lidí a vidím v tom jako základ toho, jestli hmm. budeme šťastní a budeme i vlastně zdravě žít, protože pokud tam je nějaký blok, tak to jako nejde. A Třeba ten antistres jsem já když si používala hodně v lednu, únoru, kdy ještě jsme nebydleli s Tomem spolu, tak jsem asi byla trochu ve stresu a moc mi voněl a to mi, mu mi říká, že mu vůbec nevoněl a já jsem si pak uvědomila, že on je tak klidný, že on dodává jako tu klidnou esenci všem i svým klientům, že je jasné, že mu to jako nevoní, takže tam jsem si uvědomila, že jako Aha. takhle se to dá krásně poznat a... a jako takhle Aha. to pomáhá. Já jsem si teď vybavil na příhodu, že jsem se kdysi setkal s Honzou vojáčkem, s tím lékařem, a on mi říkal, že tu otázku stresu řeší téměř u všech klientů, kdo, kdo k němu přijíždějí. Takže tam všude ty esenciální oleje by mohly být berličkou nebo pomocníkem pro, pro vnesení více harmonie do toho, do toho života. Skvěle, tak já jsem moc rád, že jste tady k nám přišli a pozdíleli svoje zkušenosti. Kdyby někteří z diváků chtěli vás najít, nebo máte nějaké stránky, kde by chtěli absolvovat váš kurz, dozvědět se více, jak vás můžou najít? Tak na mých webových stránkách je to janakouláková.cz, tam hmm. máme vypsané kurzy, je tam popsaná i ta metoda trošku víc dohloubky hmm. a jinak nás jde najít i na sociálních sítích pod našimi jmény klasicky. Čili Jana Kouláková a Tomáš Kozva. Tak, tak. výborně, takže děkuji moc za návštěvu a za sdílení. My děkujeme celou díky.